Debil. Co děláš, píčo? Až tě od... Tohle v hospodě, píčo, vole. Hej, ale tohle, když budeme zdržovat, vole, tak to bude nahafo. Tak to dokončíme v půlnoci. Už já se doubí. Jdem, pojď. Můžem. Píčo, kolika se dá navíkat ještě? Jo, no, hej, vole, tohle bude nahodně dlouho, vole. Ty se smál. Kurva. No, píčo, majne. Nejdi mi se, prosím, na mě. No, se... a kurva, jde čeho pitky, no, píče. Já, ale to asi na lampu. Tak se na mě dívej, ale... Ne, vole. Hej, ne, asi se mi tě kosti se, vole. Venčum na mě. Řekni, kdy budeš natáčet. Cože? Řekni, kdy budeš natáčet. Můžem? Jo. Ukaž se. Tak co je? Dobrý, můžem. Ty už natáčíš jako? Jo. No, pojď. Dámy a pánové, já tady končím. Star? Ty vole! Pičo, to jsi měl říkat, vole! Hej, teď už to dáme. Já nevím, co mám udělat, abych se pičo nesmál, vole! Ne, čo? Tak mi já už to pomalu přestává být. Můžeš. Počkej, pojď znovu hned. Můžeš, můžeš. Čí, Majda, pojď. Teď jsem to držel, teď jsem to držel. Ty to držel. No, dobrý. Teď to post, ale já... Hej, to je 20 scének, vole, s tímhle, pičo. Víc, ne? No, 30. Pojď. Pojď. Tak pojď. Lajn. Kurva! Že se vyzvala? Můžete. To je piča. Je to tak. Ne, pojď ještě jedno. Ne, píč, já se to měl vůbec doma. 3, 2, 1, teď. Čím natáčíš, vole? Ne, píč. Netlem se, pojď ještě jedno. Teď. Můžu? Jo. Zdar, kámo! Ježiši! Ježiši! Ty se s... Ty vole! Já jsem si... To je... Jo, dobrý. Je to tam, pičo. Teď na... Zdar? Toto, ne, já to držím na... Ne, vole, ty jsi spáhý, já jsem tě viděl. Čau, a pak jak je dám... No, vole, co se to povedlo, pičo? Seru na tebe! Co? Tak, hrajem. Zaž... Můžem. Tak. Pojď. Tak to už se natočí dáme z jiného pohledu. Jo, jasný, já se uka, takže... Teď bych to chtěla... Stupni. Zdar, vítejte u píč... Počkáš, znova.
Ty vole. Je, ale on ty pičo! No, jasně, hej, vole! Ty nestačí! Hej, jako... Hej, ne, pojď staň, ale... Tožte! Tak ne. Hej, vole, je to normální. Jsem Hitler, vole, je Hitler. Dobrej, drž to, drž to. To spadne všechno. Dobrý. Dobrý. Hej, vole! Jde, pičo! Nespíš se na mě asi dívat, ne? Ty vole, tak jdem. Hej, ale tak pičo! Hej vole, to si děláš kozy! Říká, nespíš se na mě dívat na pičo! Jakož se jdem, pičo! Podívám, jakož se jdeme, víš? To já si s ním tady počít. Dané, vole. Dané. Jdeme. Ty, vole, jak mrtvej. Víš, pryč, vole. Vole, úplně na práškách. Tak, jdeme. Tak jdeme. Jak jsem to, že si podíváš.